si to kupuje? Přines laptop. Půjdeš na stránky www.daruj-hradsku.cz, kde zvolíš vstupte do databáze dětí a přání. Tam si můžeš naspecifikovat přání podle různých kritérií, jako je handicap, věk nebo záliba, nebo přímo vstoupit do databáze všech přání. Zde si já osobně rád vyberu v horní liště děti, klienti úplně bez dárku. Vybereš, co bys chtěl koupit a podíváš se na specifikace dárku. Ty jsou důležité. Každý klient nakreslí a popíše přesně dárek, který si po stromeček přeje. Pokud si přeje panenku s růžovýma dupačkama, nebudeš kupovat bílý. Obvykle je v popisku i e-shop, kde se přesně ten dárek dá koupit. Dárek si zarezervuješ a objeví se ti v seznamu rezervovaných přání. Až hračku koupíš, můžeš ji odeslat přímo z e-shopu, zdarma objednat kurýra GLS nebo ji odnést na sběrné místo. Jseš chlap, umíš koupit hračku.